Je 24. října 1926 a vyprodaný sál v detroitském Gerikově divadle s napětím očekává velkolepou show. Na programu je totiž nervidrásající představení Harry Houdiniho, v té době už světově známého iluzionisty a mistra úniku, pro kterého žádná pouta nejsou dost pevná. Ten večer ale něco není tak, jak má. Vždy silný a teatrální Houdini má poraněný kotník a během vystoupení dokonce dvakrát omdlí. Přesto svůj program k nadšení všech přítomných dokončí. To ještě lidé v obecenstvu netuší, že jsou svědky poslední takovéto show. Velkému Houdinimu totiž zbývá necelý týden života. Příběh jednoho z nejskvělejších iluzionistů všech dob se začal psát v Budapešti v roce 1874, tedy ještě za Rakouska-Uherska. Tehdy se do rodiny rabína Weisse narodil čtvrtý syn. Rodiče mu dali jméno Erik, ale doma se mu neřeklo jinak než Eri. Tato zdrobdělina pak měla už jen krůček k jeho pozdějšímu jevištnímu jménu Harry. Když mu byly 4 roky, přestěhovala se rodina do Spojených států. Erik ve 12 utekl z domova a do svých 16 let vyzkoušel řadu profesí, počínaje čištěním bot a konče pouličním prodejem novin. Pak se mu ale do rukou dostala kniha, která klukovi bez vzdělání a popravdě i bez valné šance na nějaký úspěch změnila život. Šlo o memoáry známého francouzského kouzelníka Roberta Houdina. Erik se do knihy úplně zamiloval a z úcty ke svému novému idolu si dokonce změnil příjmení. Neměl však tušení, že písmeno H se ve francouzštině nevyslovuje. Tak se zrodil velký Harry Houdini. Popravdě, k přívlastku velký má ale ještě daleko. Zatím se svou mladou ženou Bess vystupuje po kabaretech, cirkusech a varieté. Ale není to ztracený čas. Od cirkusáků a varietních umělců se naučí spoustu užitečných triků. Jak spolknout a zase úspěšně vyplivnout klíč, nebo jak se dají k úniku z pout využít prsty na nohou. A pak to konečně přichází. Je tu rok 1899 a s ním i zlom v kariéře. Během představení v Minnesotě Harry zaujme manažera Martina Becka. Ten mu zajistí vlastní turné a navíc mu dá zásadní radu. Vykašli se na karetní triky a soustřeď se na úniky. To je to, co lidi zajímá. Beck má pravdu a Harry neotálí. Hned v příštím roce se nechává v Británii zavřít do vězení Scotland Yardu a ještě téhož večera z něj zmizí. O 12 roku později pak přichází se svým asi nejvěhlasnějším kouskem, známým jako čínská vodní mučírna. Před zraky diváků se dá nejdříve spoutat a následně za kotníky pověsit do speciálně upravené vodní nádrže. Ještě během příprav pak lidi v publiku instruuje, aby sami zkusili zadržet dech. Většina nevydrží ani minutu. Potom ho asistenti zamykají ve vodní mučírně a celou scénu zakrývají plentou. Obecenstvo čeká nekonečné minuty, než se zmáčený Houdini opět objeví před zástěnou. Co ovšem nevědí, je, že všechny Houdiniho rekvizity jsou na míru navržené tak, aby z nich šlo uniknout i bez odemčení bytelných zámků. A že vysmátý Harry už notný čas sedí za oponou a mistrně mačká ještě více vzrušení z něčeho, co je už samo o sobě skvělé číslo. Zatímco některé jeho triky jsou dělané vysloveně na efekt, jiné vyžadují skutečné úsilí a fyzickou odolnost. Jedním takovým je například únik ze svěrací kazajky, který vymyslel v období první světové války. Tady nejde o žádný podfuk, ale o kombinaci ohebnosti, soustředění a využití fyzikálních zákonů. V době, kdy Houdini zařadil tento únik do svého repertoáru, musel čelit sníženému diváckému zájmu, protože mnoho Američanů začalo dávat přednost novému druhu zábavy – biografu. Houdini proto předváděl útěk z kazajky přímo v ulicích měst, většinou zavěšený na budově tamních novin. Tisíce nevěřících lidí, kteří se v té době vraceli domů z práce, na něj obvykle zírali s takovým úžasem, že ve městě skolabovala doprava. Jak to Houdini dělal? Jak už bylo řečeno, uměl zadržet dech až na několik minut.
Když se mocně nadechl, rozšířil svůj objem hrudníku, což kazajku částečně uvolnilo, a on tím získal cenné centimetry pro svůj manévr. Navíc gravitace pracovala v jeho prospěch. I když se to na první pohled nemusí zdát, předvádět tento únik hlavou dolů je ve skutečnosti snadnější. Nešlo tedy o žádný laciný trik. Houdini se za necelé 3 minuty opravdu sám vysvobodil. Z chudého chlapce se stala celebrita světových rozměrů s platem, o jakém se mu před lety ani nesnilo. Má pověst muže, který se dostane z každé situace, nicméně není to tak úplně pravda. V roce 1913 umírá jeho matka, kterou nade všechno miloval. Harry začíná být až morbidně posedlý smrtí a také hřbitovy. Proto přijde s něčím neuvěřitelným. V Kalifornii se nechá zaživa pohřbít do téměř 2 metry hluboké jámy. Tentokrát opravdu bojuje o život. Když se mu po úporné snaze o vyproštění konečně podaří prorvat ruce skrz hlínu, ztratí vědomí a z hrobu ho musí vytáhnout jeho asistenti. Do svého deníku si pak zapíše. Bylo to extrémně nebezpečné. Tíha hlíny byla vražedná. Jeho stesk po matce však nemizí. Chce se s ní spojit prostřednictvím spiritualistických seancí, ale jako člověk znalý všemožných triků rychle pozná, že je většinou vedou podvodníci. Hrozně ho to zklame a začne pořádat přednášky, kde jejich nekalé praktiky veřejně odhaluje. Po jednom takovém semináři za ním přichází do šatny student Jocelyn Gordon Whitehead a uštědří mu několik prudkých ran do břicha. Důvod je do dneška nejasný. Ví se, že Harry často lidi vyzýval, aby si do něj bouchli. Uměl totiž zatnout břišní svalstvo tak silně, že mu rána nemohla ublížit. Ale tentokrát je to jiné. Možná není na údery zcela připraven, možná kvůli zraněnému kotníku z předchozího vystoupení zavrávora. Ať tak či onak, tyto rány zkomplikují začínající zánět slepého střeva, který se u něj za pár hodin projeví. Do Detroitu na své další vystoupení už slavný Houdini přijíždí ve vysokých horečkách. Jakmile jeho vystoupení skončí, převezou ho do nemocnice. Podstoupí 2 operace, ale pak lékaři rodině sdělí špatnou zprávu. Zánět postoupil a oni už neumějí pomoci. Antibiotika ještě v té době medicína nezná, a tak o týden později, přesně na Halloween, Harry Houdini v detroitské nemocnici Grace Hospital umírá. Z posledních sil ještě řekne svému bratru Dashovi 2 krátké věty. Už jsem unavený. Myslím, že tahle věc mě dostane. Uniknout smrti na to nemohl stačit ani legendární Harry Houdini. A přestože odešel relativně mladý, ve věku 52 let, nechal za sebou příběh, ke kterému se budou lidé stále znovu vracet. Byl skutečným králem iluzí a mistrem úniku. Průkopníkem, jehož čísla popírala zdravý rozum a přiváděla diváky k bezmeznému úžasu. Vzorem, díky němuž se tisíce lidí po celém světě, včetně věhlasného Davida Copperfielda, rozhodli dát na dráhu iluzionistů. To on povýšil pouliční šarlatánství na skutečné umění. To on položil základy profese, která z těch nejlepších může udělat legendy. A legendy, jak dobře víme, jsou nesmrtelné.